Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15a, strana 12, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej, vymaluj a napiš. Jdu postupovat přesně podle zadání. Přečti, přečtu slovní úlohu. Míla kupuje korunu a čepičku. Kolik korun musí mít na nákup? Tak, přečetli jsme, jdeme počítat. Zjistíme ale, kolik koruna a čepička stojí. Jdeme do Matýskova obchodu, najdeme korunu, ta stojí 10 korun. Znázorníme deseti prázdnými kolečky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Deset. Oddělím 10 korunů, 10, desítku. Podívám se na čepičku do obchodu. Šup, tady a cena je tady. 3 koruny, 3 plná kolečka. 1, 2, 3. A po znázornění jdeme počítat. Koruna za 10 plus čepička za 3 máme vypočítat, kolik musí mít dohromady. 10 plus 3 rovná se, ano, správně, 13. Vypočítali jsme a teďka půjdeme malovat. Tak, jdeme do peněženek. Já si vemu žlutou pastelku. V první peněžence vybarvím 13 korun, protože za korunu a čepičku zaplatíme 13 korun. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9. Lepší. 10. A tak to bylo, bylo, na korunu, to by bylo málo. Ještě na čepičku. 11, 12, 13. Tak. A máme zaplaceno v první peněžence a teď v druhé. Juj, tady jsou jiné mince. 10 koruna, 5 koruna, 2 koruny. Koruna, tak jdeme platit asi začnu s 10 korunou, 10, 5 korunů, kdybych dával, tak to by bylo moc. Tak, já dám jenom 2 korunu, ale to je ještě málo, 10 a 2 je 12, mám zaplatit 13 a ještě korunu. 10 a 2 a 1 rovná se 13, mám zaplaceno, takže mám i vymalováno a já půjdu ještě dopsat odpověď. Jaká byla otázka? Kolik korun musí mít na nákup? Odpovíme. Míla musí mít na nákup. 13 korun. První slovní úlohu jsme dokončili.